Kapitola 0 až 20B. Strana 13, cvičení 1. Tuto slovní úlohu máme vypočítanou i tuto a jdeme na třetí. Přečteme si. Kedlup stojí 13 korun. A okurka stojí o dvě koruny více než kedlup. Kolik korun bude stát okurka? Znázorníme na ose. Kedlup 13 korun. 10, 11, 12, 13. Zapíšeme a zapíšeme. Podíváme se na okurku. Ta je krásně zelená, takže o dvě koruny více. Tady to mám. Tak, to je 13 a ještě o jednu o dvě koruny více. Kolik pak to je? Takže to je 13. Tak, a o ty dvě koruny více. 13 plus 2 rovná se 15. Dopíší i na osu. No a vrátím se k otázce, kolik korun bude stát okurka. Okurka bude stát 15 korun. No a ve cvičení jedna jsme vypočítali všechny tři slovní úlohy.